Zaostřeno. Tisíce afrických dětí oslepnou kvůli nedostatečné léčbě i nebezpečným rituálům. Platí to i pro Etiopii. Díky pomoci Evropské unie i nevládních organizací, včetně českých, ale dostali mnohé děti šanci a pomalu se vracejí do života. A právě o této cestě i smyslu humanitární pomoci zemím černého kontinentu bude dnešní pořad Zaostřeno. Od mikrofonu vás zdraví Robert Mikoláš. Zázrak i nesmrtelné přátelství, tak obyvatelé Etiopie hodnotí příběh dvou dívek, z nichž jedna krátce po narození oslepla. Obě kamarádky sice vyrůstaly spolu, ale až po několika letech díky úspěšné operaci financované organizací Světlo pro svět si poprvé mohly pohlédnout do očí. Více v následující reportáži. Několik kluků a holek pobíhá na plácku před hliněnou chatrčí. Soutěží o to, kdo bude nejrychlejší a ze všech stran je slyšet povzbuzování, radostný křik i smích. Pod košatým mangovníkem se spolu s ostatními prohání i šestiletá Jenéneš, která se prakticky neustále drží za ruku s o rok starší kamarádkou. Při pohledu na její rozářenou tvář se tak ani nechce věřit, co všechno si už musela prožít. Její matku, která byla navíc duševně chorá, znásilnil neznámý muž. A když se Jenéneš narodila, neměl se o někdo postarat. Jednoho dne pak zaklepala u mých dveří a žádala o trochu jídla a nocleh. Záhy zemřela a já malou Jenéneš adoptoval. Vypráví její otčím, který v ruce drží rok starou fotku tehdy ještě nevidomé holčičky s částečně znetvořenou tváří. U nás v etiopské ortodoxní církvi je populární tradice nařezávání obočí. U Jenéneš se ale tento rituál nepovedl. Obě oči se jí silně zanítily a ona přestala vidět. Ještě jí nebyly ani 3 roky. Tehdy se také poprvé setkala s o rok starší Suzy, dcerou sousedů. Měla totiž štěstí. V Etiopii je stále rozšířeným zvykem nepouštět postižené děti vůbec ven z domu, aby je jiní neviděli, protože věří, že jde o ďáblovo dílo. A je jedno, zda jsou slepé, trpí šedým zákalem, epilepsií nebo jsou odkázáni na invalidní vozík. Většina vesničanů je přesvědčena, že epilepsie je dílem ďábla a dítě epileptik je posedlé zlými duchy. Proto se od nich drží co nejdále. Bojí se totiž, že by na ně mohl ďábel přeskočit nebo je uhranout. Vypráví své zkušenosti matka mladé epileptičky, která se právě účastní nedalekého kávového obřadu, zvláštního a vpravdě výjimečného setkání rodičů s postiženými dětmi. Také jsem těmhle pověrám věřila, ale pak jsem na vlastní oči viděla, jak léky jednomu postiženému dítěti epileptikovi pomohly a jak se jeho stav postupně zlepšoval. Je stejné jako já, jako ty, žádné nadpřirozené síly ho neovládají. Přidává se další žena a její okolí přitakává. Kávových obřadů se účastní i právníci či policisté a nechybí na nich ani největší autority v obci, včetně kněží, a i díky tomu se názory obyvatel na osoby s různým postižením mění. Sice pomalu, přesto lidí, podle kterých by třeba slepé děti neměly vůbec opouštět dům či dokonce pro ně určené špinavé a nehostinné pokoje, připomínající spíše vězeňské kopky, postupně ubývá. Rodiče se obvykle brání tomu, aby ukazovali své děti s nějakým postižením, ať už tělesným nebo mentálním. Na vině je pochopitelně společnost, jejich sousedé a celá vesnice, kde bydlí. Proto se je snažíme přesvědčovat, nabízíme různé rehabilitační programy a postupně bouráme zažitá tabu. Vysvětlujeme, že postižené děti nejsou ďáblovými stvořeními, ale že jsou stejné jako ty zdravé. Proto organizujeme třeba zmiňované kávové obřady. Vysvětluje pan Getačo z rehabilitačního centra v Sodo. A právě bez pomoci druhých, především humanitárních organizací, by takovéto společenské změny byly jen těžko proveditelné. I'm the only ophthalmologist, also
V této nemocnici jsem jediným oftalmologem a potřebujeme další oční chirurgy, kteří by prováděli operace šedého zákalu. Takto nemocných máme nepočítaně. Jen já jsem v uplynulých 3 letech provedl víc než 50 těchto zákroků. Zdaleka to ale nestačí. Říká doktor Lelíza z oční kliniky v Butažíře, která funguje jen díky pomoci organizace Light for the World, Světlo pro svět. A i díky ní se zcela změnil život 6leté jiné než i její nejlepší kamarádky. K zázraku ovšem vedla dlouhá a trnitá cesta. Obě dívky vyrůstaly spolu, jejich hry ale byly velmi omezené. Malá jené než si přesto Suzy, vlastně jedinou kamarádku, zamilovala, přestože ji nikdy neviděla. Krátce po 5. narozeninách se však stal zázrak. Díky pomoci organizace Světlo pro svět, působící v blízkém městečku Sodo, mohla jít na operaci a úspěšnou. Když jsem byla malá, hrozně jsem se styděla. Ostatní se mi posmívali a nadávali mi, až na Suzy. Cítila jsem se zahanbeně. Když mi ale doktoři vrátili zrak, bylo to skvělé. Všechno jsem viděla a i děti mi najednou začaly říkat, jak jsem krásná. Odpovídá stydlivě, zatímco doslova drtí ruku své nejlepší kamarádky. Suzy ji uklidňuje a několikrát políbí. Kamarádky na život a na smrt, které si už plánují i společnou budoucnost. Chci se toho co nejvíc naučit a stát se učitelkou. Říká jené než, které Suzy notně napovídá. A stejné to bylo i obráceně. Taky chci být učitelkou. Připojuje se 7letá Suzy z Etiopie, Robert Mikoláš. Tolik reportáž z Etiopie, kterou poslouchali i mý dva dnešní hosté, paní Dagmar Prášková z analytického centra Glopolis. Dobrý den. Dobrý den. A Čestmír Hrdinka, šéf české pobočky organizace Light for the World, Světlo pro svět. I vám hezký den. Dobrý den. Jak se vám tento, řekl bych, šťastný až zázračný příběh poslouchal? No, já myslím, že to je přesný příklad toho, že když směřujete pomoc tam, kam je potřeba a směřujete ji konkrétně na konkrétní případ, tak pak funguje. Pan Hrdinka, šéf organizace, která na to má také lví podíl. Mně se to samozřejmě poslouchalo velice dobře, protože je to určitá satisfakce toho, co děláme, a znamená to, že ta pomoc, kterou se snažíme poskytnout, tak nachází správné lidi a v tomto případě malé děvčátko znovu mohlo vidět, což je skvělé. Já jsem tam byl svědkem právě nedaleko městečka Sodo takového výjimečného obřadu, kávového obřadu. Můžete nám říct, co to je za obřad? Je vlastně o tom, že se snaží přivést lidi z komunity dohromady, lidi, kteří nějakým způsobem mají postižené děti. A tam v Etiopii je to bohužel tak, jak jsme slyšeli, že postižení děti jsou zavíráni doma, protože je to nějaký trest boží za určitý hřích, a tento kávový obřad přivádí rodiče, většinou maminky, tatínky dohromady, a teď oni diskutují o tom, že vlastně to není žádný trest boží, že je to běžná věc, že se to může stát každému. Kdokoliv může během života uklouznout, upadnout, zůstat na vozíku, a vlastně je to začleňování takto postižených lidí do společnosti. A ten kávový obřad má tu sílu, že kávový obřad v Etiopii je určitý symbol, je to určité jakoby společenská věc, takže tímto oni si snaží se podporovat navzájem. Já bych tomu jenom dodala, že jsem ráda, že slyším, že Etiopané pijí svou vlastní kávu, protože například, když jsem byla v Kenii a bavila jsem se s našimi kenskými přáteli, tak oni říkají, že kolikrát si kávu ani nemůžou dát, protože je to příliš jako drahý produkt, že většina kávy se odveze do Evropy, kde se zpracuje a pak se dováží zpátky instantní káva, ale prostě je příliš drahá na to, aby si ji obyčejný Kenian s ním mohl uvařit. Jak si organizace Světlo pro svět vybírá jednotlivé projekty? Co přitom hraje roli? No, velkou roli hraje přitom to, aby tam byl partner. My neděláme projekty sami o sobě, ale děláme je prostřednictvím partnerů. A ty partneři musí být vybráni, musí mít určitou kritickou, říká se tomu critical mass, musí mít určitý počet zaměstnanců, musí mít nějakou zkušenost, a prověřujeme každoročně, ten náš partner musí projít finančním auditem, abychom opravdu viděli, že ty peníze, které my do té Etiopie posíláme, takže jsou vynaloženy na potřebné, to znamená jakoby pomoc potřebným, a nejsou
nějakým způsobem znehodnoceny. Takže ten výběr je poměrně široký. Samozřejmě žádáme také reference od těch našich partnerů. Jakou roli hraje v humanitární pomoci Africe Evropská unie? Na které státy se nejvíce zaměřuje a proč? Tak to samozřejmě záleží, jednak funguje rozvojová spolupráce Evropské unie, ale pak taky samotných států. Tam nejvíc aktivnější jsou samozřejmě třeba Francie, Německo a Velká Británie, takové ty větší a bohatší státy. A určitě tam hraje roli jako nějaká historická souvislost. Většinou se anglicky mluvící země budou zaměřovat na anglicky mluvící bývalé kolonie. Francouzi zase se zaměřují na své francouzské kolonie. My, Česká republika, máme jednu jedinou prioritní zemi v Africe. A je to Etiopie právě. Je tedy ale z tohle pohledu pomoc Evropské unie dostatečná, nebo je málo, nebo naopak moc? A jak je to konkrétně s přímou rozpočtovou podporou, kterou třeba preferuje část komise? Mluvím o remitenci versus podmíněná rozvojovka, kde se nám africké elity často, když to řeknu, natvrdo smějí. Mezinárodní společenství si dalo za cíl, že by každá země měla do své rozvojové pomoci zahrnout 0,7% hrubého národního důchodu. Evropská unie si stanovila cíl 0,56, s tím, že nové členské státy by měly dosáhnout čísla 0,17. Česká republika dosahuje 0,12 až 13 a v podstatě všechny státy, kromě pár nejbohatších, jako je Lucembursko, Norsko, Švédsko a Dánsko, vlastně na tuhletu hranici nedosahuje. Takže samozřejmě, pokud vezmete objem celé, a teď můžeme mluvit i o rozvojové spolupráci a o humanitární pomoci, která je vlastně aktuální, pokud se stane nějaké neštěstí, ať už přírodní katastrofa nebo konflikt, tak samozřejmě Evropská unie je největším donorem, ale pokud bereme ty cíle, které si stanovila, tak jich ještě nedosahuje. Co je největším problémem přímo na místě, konkrétně třeba v Africe, komunikace s úřady, hraje to též roli třeba při výběru lokace, nebo jaký je vztah režimu tamního konkrétního, můžeme mluvit třeba o Etiopii nebo o dalších zemích a takzvaných západních neziskovek? To je velice zajímavá otázka. Zmínil jste úřady nebo stát, ten hraje velkou roli v těch našich projektech, a to z toho důvodu, že když my se snažíme třeba vybudovat nějakou nemocnici nebo nějakým způsobem něco zlepšit, tak to většinou děláme ve spolupráci se státem, protože dám konkrétní případ, oční klinika potřebuje nějaké léky, my třeba pomáháme tak, že dodáváme léky, případně dodáme nějaké přístroje, ale chceme, aby po státu chceme, aby on zaplatil ty lidi, to znamená, aby ten projekt byl trvale udržitelný. A třeba nepůjdeme do toho projektu, pokud nebudeme mít zaručeno, že toho oftalmologa, kterého my třeba první dva, tři roky můžeme pomoct financovat, takže ale nad ním ta vláda nevezme takovou jakoby ochranou ruku a že nám nezaručí, že dál ho bude prostě udrží v té klinice. A jakou roli hraje třeba režim, který třeba z pohledu Evropské unie, z pohledu zemí demokratických, tak demokratický není? Ten režim je to zvláštní, musí se pracovat v ztížených podmínkách, protože taková zajímavost, že ty neziskové organizace musí každý rok předkládat vládě plán práce a ten plán práce musí být schválený. Takže já jsem tam třeba viděl plno rysů komunistického režimu u nás, kdy se třeba nemluví vůbec o politice. Na druhou stranu v některých věcech ta vláda tím, že ten režim je takový, jaký je, tak může pomoct v rámci třeba začleňování postižených dětí do škol a tak dále. Odpovídá Čestmír Hrdinka, šéf české pobočky organizace Světlo pro svět. Zaostřeno. Na jedné straně samozřejmě jsou úřady, stát, konkrétní daný režim. Na druhé ta místní lokalita, komunita, už jsme o tom mluvili, naznačili obrovské předsudky, které tam pořád jsou, jak se s nimi dokážete vyrovnávat. Mluvili jsme třeba konkrétně o tom kávovém obřadu, ale jakou roli hrají v tom, že vy tam začnete působit v tom daném místě a můžete tam působit dál? Víceméně my si vybíráme jednak ty, řekl bych, nejchudší oblasti, jednak, jak jsem řekl, už někoho, kdo tam v té komunitě funguje, to znamená nějaká nezisková organizace, případně nějaké sdružení, a snažíme se přes ně osvětovou činností bořit určité mýty a snažit se přesvědčit lidi, že
lidé s postižením jsou rovnoprávným partnerem té společnosti, že mají být začleněny do té společnosti. A samozřejmě vyberem si pár takových postižených lidí a tím, že se s nimi pracuje, oni začnou chodit do školy mezi normální děti, chviličku to trvá, ale pak ta komunita je po určité době akceptuje a už je bere jakoby normální. A to je, myslím si, velikým přínosem, to je veliké plus, že se vlastně mění to povědomí o tom, že opravdu třeba postižené děti, zdravotně postižené děti už nemusí být doma, ale mohou chodit do školy. To já jsem třeba zase příklad, který jsem tam viděl, 15-letá dívka, slepá, a jde do první třídy, ale pro posluchače ze země Evropské unie to zní jako asi příšerně, hrůzně, ale tam je to zázrak, že vůbec ta dívka opustí dveře domova a že jde do školy mezi ostatní, takže to je samozřejmě velmi pozitivní. Ale bavíme se o pomoci v zemí Evropské unie, České republiky. Posluchač zase může říct, proč si nepomáhají navzájem africké země. Máme tam bohatý stát, jako je třeba Jihoafrická republika. Jak tam funguje vůbec nějaká taková pomoc uvnitř černého kontinentu? Dá se říct, že to není klasická rozvojová pomoc, ale zhruba od začátku tohoto století nebo tisíciletí se začíná rozvíjet něco jako rozvoj kontinentu. Ona tam existovala předtím organizace Africké unie, nebo Africké jednoty, teď je to Africká unie. A v podstatě všechny státy si dali za cíl, že budou rozvíjet celý ten kontinent na základě rozvoje míru a bezpečnosti a ekonomického rozvoje. Samozřejmě, když si vezmete, máte Africkou banku rozvojovou, každé společenství ekonomické, oni mají hodně integračních uskupení, ale řekněme, každá část, máte Východoafrickou rozvojovou banku, máte Jihoafrickou rozvojovou banku, máte banku Západoafrického rozvojového společenství, banku pro středoafrické státy. Ale na druhou stranu, pokud se podíváte na projekty, které podporují, tak jsou to kolikrát velké investiční projekty na vybudování například do hotelového rezortu na pobřeží Kenii. Takže bych řekla, to tomuhle úplně bych byla trošku skeptická, že to není úplně na podporu odstranění chudoby a hladu a takového toho klasického rozvoje, jak to vnímáme my. Vrátíme se zpátky do Etiopie. Z této oblasti Afrického rohu jsme byli několikrát svědky různých humanitárních katastrof typu hladomor v Somali. Může se něco podobného opakovat v Etiopii? Může se opakovat v Etiopii, třeba v tom regionu Somali, a já dám i příklad naší spolupráce s jednou místním sdružením na jihu země, kdy vlastně oni se snaží pomáhat lidem, kteří jsou slepí nebo kteří jsou zdravotně postižení, ale my po nich chceme, aby do těch svých plánů zabudovali i přípravu na určité katastrofy, humanitární katastrofy, jako je sucho. To znamená, třeba jeden z našich projektů je, aby oni během těch let, kdy ta úroda je, tak aby si dávali čas stranou a potom v době katastrofy tudíž měli, řekněme, zásoby obilí pro ty nevidomé nebo zdravotně postižené, protože při těch katastrofách zdravotně postižení jsou většinou až někde na okraji a ta pomoc se k ním dostane až jako k posledním, jestli vůbec. Takže třeba tohle to je jeden náš projekt. Pojďme na poslední otázku krátce. Jaký je výhled pomoci pro příští roky? Nejprve konkrétně tedy od organizace Světlo pro svět? Určitě my bychom chtěli pokračovat ve výši a v objemu v takovém, jaký jsme minulý rok měli. V současné době my podporujeme v Etiopii 5 projektů finančně a pak podporujeme projekty ve Rwandě a v Burkině Faso, takže bychom chtěli tu pomoc minimálně udržet a na následující 2-3 roky potom ji samozřejmě navýšit. A z pohledu Evropské unie? Tak určitě je třeba navyšovat prostředky, obzvláště po té recesi ekonomické, kterou jsme zažívali v posledních letech, kdy pak objemy vlastně pomoci ještě klesají. Já jsem ještě chtěla říct, že na jedné straně třeba Evropská unie vydává spoustu peněz na rozvojovou pomoc, ale na druhé straně má politiky, které přímo jakoby podrývají výsledky této pomoci. Je to energetická politika, pěstování biopaliv, je to zemědělský obchod. Pokud podporujete produkci mléka, řekněme třeba v Etiopii, ale na druhé straně tam vyvážíte sušené mléko, které je mnohem levnější, tak je vlastně likvidujete lokální producenty. Tak jenom prostě je potřeba být mnohem koherentnější a efektivnější.
říká Dagmar Prášková z analytického centra Glopolis, která byla mým hostem, stejně jako Čestmír Hrdinka, šéf české pobočky organizace Světlo pro svět. Já vám oběma děkuji, že jste přišli. Děkuji za pozvání. Naschledanou. A od mikrofonu se loučí Robert Mikoláš.